Dobré ráno. Dneska je pátek a jsou už prázdniny a chtěla bych tady natočit nějaký prostě realistický vlog ze dne. Chtěla bych jenom říct, že ne každý den vypadá jako tento, a dneska jsem se rozhodla, že pojedu s maminkou do práce. Chvíli tam budu a potom přijde Daník vysedám a půjdeme spolu do actionu, protože tam potřebuju. Teď jdu nějakým způsobem namluvovat trošičku a učit, takže let's go. Tady teda už jdu na autobus a tady už jedu busem. Už jsem v práci u Mouky a za chvíli přijde den a pojedeme nakoupit teda. Takže tak. Je mi docela zima, nechci lhát, ale jsem ráda, že už není těch 40 stupňů. Chtěla bych jenom říct, že my s Daníkem už jsme spolu. Teď jsme byli u té mamky v práci, u mojí jí trošičku pomoct ještě a teď jdeme na autobus a pojedeme do actionu. Určitě je fajn vypadnout z toho domova a prostě jet někam úplně do města a prostě jít i klidně sama, prostě úplně random si něco nakoupit a udělat si radost nebo prostě se svým klukem, kamošem, kdokoliv prostě. Určitě vám to pomůže a běžte to udělat, i když třeba nemáte kamoše, tak prostě jste sami. Jsem doma. Jsem úplně unavená. Jsem doma. Takže koupila jsem něco na dovolenou samozřejmě. Takže mám něco takový růžový. Je to prostě takový to virální lehá, který přijde na teď všude. Potom kočko je takový zelenkový a mě takový fialový. Museli jsme kvůli tomu do New Actionu, takže tak. Pak tu mám tyto dvě osušky. Tuto jsem jebala prostě, protože se mi líbí víc. A jsou tam mošle, který miluju. Prostě takovou. A je tam guma, takže to strašně fajn. A je rychlost schůzí. Že se sajem vodu do třeba tak. A druhá je taková. Tak. Potom jsem si šla pro takový obálky. A stále 18 korun. A jich tam fakt hodně. Ještě jsem si koupila takový dobrý lom. Hodně dnešní léto i právě tato barvička. Všichni mají jako s tou barvičkou nechty, všichni jako mají trička, prostě všechno, takže 50 korun stál, takže proč ne. A to je všechno a já si jdu teď odpočinout. Já teď jdu udělat, nebo jak to říct? Já nevím, jak to říct vůbec. Mně došly slova. Prostě jdu začít s tímto deníkem. Tento deník jsem vyhrála
v jedné soutěži od jakoby začínající značky podle mě. A včera mi přišel balíček, takže vám to tady pustím. Že bylo tam teda tyto deníky a jsou úplně nádherný. Já nechápu, jak to ta jakože paní slečna může jakože vyrobit prostě celkově. Je to mega hustý. A určitě doporučuji. A dole v popisku videa budete mít prostě odkaz na ten její e-shop a nějaký kontakt. Takže určitě si něco objednejte a nezapomeňte ji sledovat. Takhle vypadají teda oba dva. Já si nechávám tento růžový, protože je na týden a na měsíc. A pro mě tam jsou mnohem lepší otázky. A svojí nejlepší kamarádce Zuzance předám tento Self-Care Daily Journal. Původně ten self-care byl pro mě, ale pak mi došlo, že to je jakože na takový tamto, jak se cítíš ráno a večer. A já už mám takovej, mám dva. Mám tento wellness journal od Katie. A pak mám wellness journal od... Jak se to značka jmenuje? A prostě nevím, ale hodím sem do popisku videa odkazy. Určitě ty značky běžte sledovat. A k té značce mám hnědej deník teda. A ten je taky jakože ráno večer. A ten jsem si objednávala na začátku prváku a už jsem ukončila prvák. A jsem za to mega vděčná a hodně mi pomohlo, takže tak. Takže tento dám mojí milované Zuzance. Chtěla bych jenom říct, že tyto deníky od Self-Care klubu jsou fakt nádherný. Když se podíváte, jsou fakt mega nádherný. A mně se tam strašně líbí vzadu prostě ten vzkaz, jako ten vzkaz. A je to složení. A určitě si běžte od ní něco objednat a nebo prostě aspoň začnete sledovat a podpořte ji nějakým hezkým komentářem. Ani nevím, jestli můžu oslovit, takže Denča, nevím. Je prostě mi přijde extrémně sympatická jako všechny ostatní slečny a paní, který působí na internetu a dělají právě takhle úžasné jakože deníky na sebelásku a no prostě na sebelásku jakoby. A já nevím, já si od malička jako píšu deníky, takže to strašně miluju. A mám to úplně ráda. Vždycky sice na té střední to moc nestíhám, ale jako vždycky třeba večer k tomu sednu a právě si něco napíšu. A mají tam hrozně hezký barvy. Mají tam i takovou jakože matcha barvu, takže pro matcha girly určitě si tam najdou všichni podle mě. A
A tak, určitě napište do komentářů, jestli rádi píšete si deníky, nebo si furt, jestli si píšete jakože na papír, jak já, prostě do deníku, takhle na papír, anebo jestli používáte jakože do mobilu, třeba poznámky nebo tak. To by mě zajímalo. Takže jedu psát a potom vám to, když tak pár stránek, co vyplním, ukážu. A tak. Už nevím, co vám říkat v videu. A mluvám se strašně moc, že já se nemusím zamlouvat. To není moje povinnost. No, prosím, chápeme se. A jsme na konci videa. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like a napsat na tu odpověď, kterou jsem psala tady ve videu. Na tu otázku prostě odpověď do komentářů. A jste si všimli, že mám nový intro a tím pádem tu je i nová série videí. Spočívá to v tom, že prostě vám tady budu natáčet nějaký moje dny v létě a určitě i vyjde vlog z Chorvatska. Do Chorvatska jedu s rodiči za pár týdnů, takže se můžete na to těšit. Samozřejmě na další nákupy a pak jakože taky. Máme tu ještě necelý přece 2 měsíce a prázdniny přece začaly, takže toho snad natočím, doufám, a vydám hodně. A samozřejmě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, protože tam mám úplně všechno a budu tam fakt dávat hodně fotek z dovolené, doufám. Určitě užijte si tyto prázdniny. Určitě se mažte SPFkem, určitě prosím, ať se nespálíte a prostě je to fakt důležitý. To sluníčko je fakt ostrý a těch 43 stupňů bylo fakt hodně, takže tak. A určitě pijte a užívejte prázdniny, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Pa, pa!